Hezký den. Dneska se podíváme na to, jak si rozepnout tady tu pásku elektrikářskou v případě, že ji máme v tomhle stavu a potřebujeme ji povolit. A možná si říkáte, proč těch elektrických pásek elektrikářský můžete mít spoustu, ale představte si, že jste třeba na střeše, máte poslední pásku nebo něco a omylem ji špatně utáhnete nebo něco a potřebujete ji z nějakého důvodu otevřít. Takže my si ukážeme, jak na to. Budeme k tomu potřebovat hřebík, kladivo a ideálně kleště. Tak takhle by měl vypadat pak ten výsledný produkt. Měl být takhle lehce zahnutý. A pointa je ta, že vy si uchopíte hřebík do kleští. Ale samozřejmě ten hřebík byste mohli držet i v ruce, ale nechcete se klepnout, že jo? Jenom se to takhle podržet. Takhle je to úplně ideální. Musel by tady být nějaký pevný podklad. Já jsem to dělal na svěráku, tam je taková podložka, na který se dá používat, ale to mám mimo záběr. Takže tady byste si dali nějakou tvrdou podložku. Musí to být nějaká kovová, ocelová, protože do dřeviny nebo jakýkoliv jiný byste ten hřebík akorát zamlátili. A pak ho takhle vlastně vymlátíte až do této fáze, jak jsme si ukázali. Tohle bylo vymlácený kladivem. Tak. Jak funguje páska? Elektrikářská páska funguje tak, že jak víte, tak tady ze spoda jsou takový zacvakávátka. Nevím, jestli jste vidět, doufám, že jo. A zde je takový systém, který brání tomu, aby ta páska šla povolit, ale zároveň nám dovoluje to utáhnout. Takže není nic jednoduššího, než tam vložit ten hřebík, který jsme si naschvál i takhle trošku ohnuli, aby to bylo trošku jednodušší. Samozřejmě, jestli se mi to nedaří úplně tam zaostřit dobře. Já se snažím, ale prostě za boha mi to nejde. Mezi tu západku vložíme hřebík a hřebík zatlačíme směrem dolů a otevřem. Páska je otevřená a nic na tom není. No, vložit. V rukavici by to šlo líp, nebo kdybyste nebyli spocení jako já teďka. Vložit hřebík, zatlačit hřebíkem směrem dolů. A pak pásku máte otevřenou a můžete ji libovolně použít. Samozřejmě tyto větší pásky, s těma se pracuje lépe. Pokud byste měli nějakou menší elektrikářskou pásku, je ta práce těžší, ale samozřejmě to taky jde. Tak, tohle je ten výsledek, který vy potřebujete. A to vám pomůže tu pásku otevřít. Doufám, že se vám video líbilo. Budu rád za like a odběr a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky, naschranou.